Hezký den, dámy a pánové, mé jméno je Stanislav Novotný, se mnou je tu můj kolega Jan Kopřiva a my vás společně vítáme u další epizody, ale v Security Castu. Máme nového rekordmana v kategorii největší DDoS útok. Tím se stal DDoS útok vedený na cloudové prostředí Amazon Web Services a ten útok měl velikost 2,3 terabajtů za sekundu. Předchozí prvenství patřilo útoku z března roku 2018, který byl veden na neznámého klienta společnosti v Netscout Arbor, ten měl velikost 1,7 terabajtů za sekundu. Při útoku byly využity techniky UDP reflection a CLDAP reflection, a právě protokol CLDAP útočníci využili k 70násobnému zesílení toho útoku. Služba Amazon AWS Shield naštěstí ten útok dokázala včas detekovat a následně jej odklonila. Dle statistik Amazonu ale množství DDoS útoků narůstá. Meziroční nárůst činí 23% a jen v prvním čtvrtletí tohoto roku už proběhlo 311 000 volumetrických DDoS útoků. V souvislosti s DDoS útoky se v uplynulém týdnu velmi často v médiích objevoval také americký T-Mobile. Počátkem týdne totiž měly jeho systémy problémy s výpadky konektivity a na sociálních sítích se velmi rychle objevily zprávy o tom, že za těmito výpadky stojí právě masivní DDoS útok. Objevila se taky spousta zpráv od údajných útočníků, kteří se hlásili k tomu, že za tím útokem stojí. A spousta lidí měla tendenci podporovat tuhle tu domněnku o DDoS útocích také pomocí výstupů z takzvaných PewPew map, kde bylo krásně vidět, jak obrovské datové toky cílily do té americké sítě T-Mobile. Nakonec se nicméně ukázalo, že za tím výpadkem nestojí žádný škodlivý aktér, žádný masivní DDoS útok, ale že se jednalo o čistě provozní chybu v rámci infrastruktury T-Mobile. Jak ukazuje nejenom tahle ta událost, ne vždycky za tím výpadkem konektivity musí stát nějaký škodlivý aktér. A škodlivý aktér nestojí ani za 19 zranitelnostmi, které jsou kolektivně pojmenované jako Ripple 20 a mohou ovlivnit IoT zařízení ve všech průmyslových odvětvích. Tyto zranitelnosti objevila výzkumná skupina JSOF a hlavní příčina tkví v proprietary TCP IP stacku od společnosti Trek, což je společnost v Oháju, která vyvíjí síťové protokoly. Čtyři z těchto zranitelností jsou kritické a některé lze využít k získání vzdálené, kontroly všech zranitelných zařízení v síti. Problém těch zranitelností je, že mají tak široký dopad, široké spektrum produktů je jimi zasaženo, že je prakticky lehčí spočítat ty, které nějakou tou zranitelností zasažené nejsou. Mezi společnosti, které už potvrdili, že jejich zařízení obsahují zranitelnosti Ripple 20, jsou Hewlett Packard Enterprise, HP Inc. nebo třeba Intel. Navíc americké koordinační centrum CERTu vydalo seznam, který obsahuje více než dvě desítky společností, u kterých je zatím dopad Ripple 20 neznámý. A další zpráva o zranitelnosti Ripple 20 od soukromé poradenské společnosti uvádí 66 dodavatelů, kteří dopady zranitel vyšetřují momentálně. Momentálně jsou k dispozici skripty, které dokážou identifikovat zařízení v síti, které provozují trackovou softwarovou knihovnu a jsou k dispozici na vyžádání. Dále jsou k dispozici technické popisy jednotlivých zranitelností. Nejsou tedy k dispozici zatím pro všechny zranitelnosti, ale pro ty nejvíce kritické už ano. S velkou pravděpodobností budou tyto zranitelnosti pro následovat svět IoT ještě dlouho a většina zařízení se nedočká ani peče. Proto je dobré se s nimi alespoň základně seznámit a mít na paměti, že takové zranitelnosti existují. Já jenom doplním, že ty čtyři kritické zranitelnosti měly ve dvou případech CVSS score 10, v jednom případě 9,1 a v jednom případě 9. Jinými slovy, šlo opravdu o velmi kritické zranitelnosti, z nich některé umožňují i vzdáleně spustit na zranitelném zařízení libovolný kód. Je to problematické zejména, protože ta zranitelnost, jak Standa řekl, spočívá, nebo ty zranitelnosti spočívají už v samotné implementaci toho síťového steku, který zajišťuje v podstatě softwarovou komunikaci mezi tím síťovým hardwarem a zbytkem systému. Stejně jako v tomto případě doporučíme vaší pozornosti také zranitelnosti v routerech firmy Netgear, protože v tom uplynulém týdnu byly publikované zranitelnosti, které umožňují převzít kontrolu nad 79 modely routerů jmenované firmy. Ty zranitelnosti, respektive ta zranitelnost, je přítomná v zařízeních už od roku 2007, takže doporučení, pokud používáte router od firmy Netgear, ověřte, že ji máte plně záplatovaný, protože se jedná o zranitelnost, která umožňuje plně převzít kontrolu nad zranitelným zařízením. Další zpráva určitě potěší uživatele Zoomu, protože CEO Zoomu Eric S. Yuan, oznámil ve středu, že end-to-end -end šifrování bude k dispozici pro všechny uživatele, to znamená pro ty platící i pro ty, co používají free verzi softwaru Zoom. Aby uživatel mohl začít používat to end-to-end -end šifrování, stačí ve svém uh, účtu přidat telefonní číslo. Od té doby, co jsme Zoom zmínili v prvním Security Castu, vydává každý den peč. A Urputně pracuje na tom, aby ta služba byla co nejbezpečnější. Tohle je jenom další krok k tomu, aby se tak stalo. To poslední, čím se s vámi dnes rozloučíme, jsou dvě novinky z naší domoviny, konkrétně přímo od nás z Alefu. První z nich se týká nové zranitelnosti v Microsoft Outlooku, která je využitelná při phishingových útocích. V Outlooku je totiž přítomná zranitelnost, která umožňuje útočníkům změnit směřování odkazů v momentě, kdy je e-mail přeposílaný. Hypotetický útočník tak může vytvořit e-mail, v němž je odkaz, který odkazuje na celou legitimní stránku, a teprve v momentě, kdy příjemce ten e-mail vezme a přepošle ho někomu jinému, se ten odkaz změní tak, aby odkazoval na stránku škodlivou. Pokud by vás tahle problematika, respektive ta zranitelnost, zajímala blíže, nabídneme vám další textový popis, který jsem k ní zpracoval. Pokud byste měli bližší zájem o problematiku phishingových útoků a pokročilé techniky, které jsou v rámci nich využitelné, nabídneme vám záznam z webcastu, který jsem dělal v tom uplynulém týdnu a kde se věnujeme nejenom téhleté zranitelnosti. No a to poslední, čím se s vámi definitivně rozloučíme, už je jenom pozvánka na náš kvartální security update, který nás bude čekat 10. července tady u nás v Alefu nebo vzdáleně, tak jako vždycky se v rámci tohohle toho. Webináře budeme věnovat tomu nejzajímavějšímu, co se v oblasti informační bezpečnosti stalo za posledního čtvrt roku. Čili pokud máte zájem o aktuality a vzhledem k tomu, že jste se k nám připojili na Security Cast, se odvážím doufat, že máte. Budu rád, když se k nám připojíte i na tenhle ten webinář, který nás teprve čeká. To je od nás pro dnešek všechno, dámy a pánové. Přejeme vám krásný vstup do nového týdne. Naslyšenou.